roztáhli ho pěkně do široka. A to tak, že v rozchodu kol se dostáváme na hodnotu, kterou má BMW M3. Vpředu jsme širší o 7 a vzadu o 5 cm oproti BMW 135i. Nemá smysl mluvit o detailech. Zepředu, z boku i zezadu. Jediný dojem. Nespoutaná síla. Ještě jednou vezmeme na přetřes kola, protože ta jsou totiž lepší, než má v základu M3. Ta má 18 se 40kovým profilem, M1 má 19 na 35kovým profilu. Jinak vepředu 245, vzadu 265 šířka, to mají obě dvě MK stejný. V německém prospektu na tohle auto stojí, že to je Kurvenstar. Pozor, to není nadávka. Kurve, německy zatáčka, tohle to je hvězda zatáček. Já k tomu jenom dodám za cenu 1 300 000 korun, což je super price. Kdo to má? Jeden konkurence přece jenom rýsuje. Audi TT RS. Technické tabulky říkají shodný výkon, shodný točivý moment 340 koní, 450 Nm, i když BMW má plus 50 Nm při overboostu. Spotřeba a zrychlení v podstatě shodné. Abychom ale byli úplně přesní, Audi je na tom o nějakou tu desetinku líp. 4,7 z 0 na 100, BMW 4,9, ale to si z toho nic nedělá. Říká, milý Audi, já mám větší rozvor náprav, větší kufr a víc místa vzadu. Audi smeč vrací velice razantně a říká jenom, že milý BMW, já jsem 4kolka. Míček kolem BMW proletí a Audi si myslí, že dalo zdrcující úder, jenomže BMW udělá dlouhý nos a říká, milý Audi, jsem o 150 000 korun levnější. Aby se nám ty dvě holky nepopraly. A smát by se mohl třetí. Třeba Subaru WRX STI, které je ještě levnější a s lepší výbavou. Nebo že by tady bylo ještě něco? Bylo. Porsche Cayman R. Jenže to už se blížíme 2 milionům. Takže zapomeneme. Okénko pro ženy, které vždycky a za všech okolností samozřejmě zajímá barva. Takže milé dámy, tento vůz je k dispozici v této nádherné oranžové nebo v kombinaci black and white, to znamená bílá černá, žádná jiná barva se nenabízí. Mám o 80 koní míň, než má BMW M3, jenomže o tu stejnou hodnotu mám nižší hmotnost, takže ono se to tak nějak vyrovnává. BMW M3 zrychlí za 4,8, já za 4,9, kdo to bude měřit? A můj točivý moment, respektive jeho maximum, je o 100 Nm vyšší než u M3. A víte, kdy se to nejvíc pozná? Když nepojedeme rychle. Konec driftům, následuje spořádaná a předpisová jízda. Řadit rychlosti můžu od hranice 1200 otáček a když šlápnu na plyn, auto se požene kupředu. Já tam klidně můžu frknout 6 v 50 a vůbec to nebude vadit. Proč o tom mluvím? Protože ne vždycky budu chtít jezdit jako blázen, taky budu ve městě, v zácpě, nebo si budu chtít užít pohodovou rodinnou jízdu. A tohleto řazení v nízkých otáčkách bude mít vliv na spotřebu. Já dokážu jet za 8 litrů na 340 koňový auto. No to je přece super. Jenomže já nechci jet na spotřebu. Já chci dneska všechny peníze nechat na benzínové pumpě a pneumatiky tady na letišti, takže...
ty z vás, milé manželky, ženy, dcery, milenky, které by měly hrůzu z těch dynamických vlastností vozu, upozorním na tlačítko M na volantu. Pokud ho zmáčknu a tady se mi objeví sport, tak je to satanáš, satan, jede to jak střela. Když to ale vynuluju a tady nebude nic, tak se to auto uklidní, na pedál plynu reaguje tak nějak jako laxně, je z něj učiněný beránek. Rozdíly mezi oběma charakteristikami jedničky M Coupé jsou znát nejenom v jízdě, ale taky v soundu motoru a výfuku. Aby vám neuletěl zadek v zatáčce nebo na klusku, kdybyste třeba vezli vedle potomka v dětské sedačce, tak o to se stará několika úrovňový systém jízdní stability. Teď nás hlídá 100%, v prvním nastavení dovolí takovou dynamičtější jízdu, cítíte, jak ten zadek se trošku sklouzne, nebo se to dá 100% vypnout. Potom ale pozor, protože to auto řídíte vy a ne počítač. A je to peklo. Do třetice gumy a kola, podívejte se, jsou v katastrofálním stavu, protože už když jsme to auto přebírali, tak ty pneumatiky ležely na jípce, teď jsou zralý, tak na pitevnu, budeme to muset vyřešit, jinak už si nezajezdíme. No dobrý, tak jsme se nějak doklouzli, musím říct, že se stydím. Bylo to asi 10 kilometrů, ale běžte se podívat dozadu na ty pneumatiky, ty tam vlastně nejsou. Ale dojeli jsme, pneuservis před náma, vyměníme a zase všechno bude v pořádku. Mimo protokol. Pánové, pokud tohle auto chcete, mějte doma kasičku a házejte tam průběžně 500. 3krát do roka se vám šiknou na nový gumy. Pár kravinek a hoří jak postříkaný napalmem. Aspoň jsme vyzkoušeli skladnost kufru. Dobrý, děkujeme za pomoc. Tak si umyjeme ruce a vyradíme. V interiéru to BMW nijak nepřehánělo. Podívejte se, ani nejsou kovový pedály. Musím si vystačit s gumou. Na druhou stranu jednoduše se individualizoval interiér. Kůží alkantarou. Ve dveřích, na kapličce přístrojů, na palubce, u řadičky, u ruční brzdy vypadá to výborně a navíc vždycky obšito nití v barvě karoserie. Žádný zbytečnosti, žádný cingrlátka, nic, co by vás rozptylovalo. Všechno jako by upínalo vaše smysly k jedinému bodu. K řízení. Ani písmenem M se moc neplýtvalo, kromě obvyklých míst ho uvidíme na opěrkách hlavy. Před sebou mě nejvíc fascinuje číslice 300 na rychloměru, i když vím, že omezovač rychlosti to zařízne, když tam bude 2 padé. Moje finální rozhodování se smrsklo na to, jestli vůz 1M Coupé nebo M3 Coupé. Tuhle otázku si položilo i samotné BMW a rozřešilo ji šalamounsky. Postavilo oba vozy na legendární Nordschleifu u Nürburgringu. A víte, jak to dopadlo? Tohle auto přijelo do cíle s náskokem. Pokud náhodou uvidíte, tak jako ten člověk za mnou, moje 4 brutální koncovky výfuku, písmeno M, agresivní difuzor a řeknete si, to je nějaký prcek, toho já předjedu, no tak to nedělejte, uříznete si ostudu. Tohle to je BMW 1M Coupé.